regionální zpravodajství, Jižní Čechy a Vysočina. V Jihlavě se chystá nový sběrný dvůr. Služby města Jihlavy plánují výstavu dalšího sběrného dvoru. Ten vyroste v lokalitě Na Slunci na ulici Brtnická. Musela se udělat projektová dokumentace, která stála 50 tisíc. Následně bude vydáno stavební povolení, změna územního plánu a na jaře bychom chtěli začít stavět. Právě v těchto místech u dopravního podniku vyroste v pořadí čtvrtý sběrný dvůr v Jihlavě. Kromě centrálního areálu na ulici Havlíčkova se mohou lidé svého odpadu zbavovat i na ulicích Rantířovská a Sokolovská. Do těchto dvorů museli dojíždět i lidé ze Slunce, ale to se brzy změní. Občané zde budou mít možnost odevzdávat jednak velkoobjemový odpad, bioodpad, bude zde zpětný odběr elektrozařízení, ale budou zde moci odevzdávat i směsné kovy, hliník, plast, papír, sklo, zkrátka všechno. Dvůr bude v provozu od pondělí do pátku od 7 hodin ráno do 5 odpoledne. O jeho chod se postará kvalifikovaný personál. Budou tam lidi, kteří jsou v tomto směru školení, to znamená, že jednak občanům poradí, jednak od nich odeberou tenhle odpad a my věříme, že to této lokalitě, kde žije mnoho lidí, to pomůže. Pokud vše půjde dobře, začne se stavět na jaře. Hotovo by mělo být do léta a plánovaná investice do výstavby činí 3 miliony korun. Pro R1 jich Libor Pokorný. Klidný a ničím nerušený spánek vám přeje Ráj spánku Jihlava. Sponzor počasí. Jak si myslíte, že bude zítra? Polo jasno zataženo. Kolik tak asi bude stupňů? -5. Jak silný bude foukat vítr? 20 metrů za sekundu. A jaké bude bio? Na dvojce. Klidný a ničím nerušený spánek vám přeje Ráj spánku Jihlava. Sponzor počasí. Příjemné cestování vám přeje Prondo, sponzor dopravy. Částečně uzavřena je komunikace první třídy číslo 19 v Přibyslavi v ulici Tyršova, a to vzhledem k neúnosné vozovce při sesuvu svahu. Uzavírka je naplánována do 30. dubna 2013. Příjemné cestování vám přeje Prondo, sponzor dopravy.